Halloweenský slevy! V tuhle chvíli do konce měsíce na www.vendelyeshop.cz. Čusy za švedejka, dneska švedejka se zašel Robloxu s Maky. Čusík! A dneska tu máme po delší době zase nějaký ten murder mystery dvojku. No chápem se. Nicméně, psali jste nám strašně moc u Maky pod video i zároveň na nás Discord a takhle, tak jste nám psali, že už je konečně halloweenský update v Murdrovi, tak až ho konečně natočíme, že jo? Takže jste nám úplně totálně spamovali, mě až teda přišlo, viď Maky, nebo nám to by taky psali, nebo ne? Já nevím, já jsem viděla jako jednu zprávu, že už tam je update a dal jsem zatím nečetla, takže... Jasně. No... To jsme si opravdu hodně zahráli, nicméně aspoň si můžeme pokecat o tom, co se celý tady teda vlastně nový, jo. Je tady úplně kompletně zase předělaný lobby. vypadá opravdu dobře, je tady samozřejmě eventový týpek, který vlastně nám zase dává nějaký určitý věci, ale co tady, proč to nejde teďko zase sakra zavřít? Aby bylo to nějaký divný. My jsme přidali dvě nové mapy, halloweenský nový, takže my jsme celkem docela dost s Makinou rádi, protože aspoň konečně tady něco novýho, viď? Ano, prosím. Protože my vždycky s Makinou úplně až prosíme, aby konečně přidali něco novýho, protože vždycky nám to přijde, že úplně 0-0 nic a pak najednou zjistíme, že jim nějaká určitá událost, pak tam něco přidají a pak to vždycky odeberou a zase do jedno a to samý. Kdyby tam ty mapy aspoň nechali, tak by to bylo prostě lepší. No, tak či tak, pokud se vám bude líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, jak to znáte. A jo, koukám, Murder vyhrál, takže docela z toho holka evidentně asi užila. No, pojďme hlasovat. To bylo nějaký rychlý. Jaký si pár říkám. Pojďme teda hlasovat, mně se hrozně líbí teď ten vchod, jaký je úplně totálně zborcenej. To je úplně suprový, mně se to strašně líbí. No, co budeme teda mít za mapy? Máme tady teda, žádná halloweenská mapa, no to je naše prostě samozřejmě štěstí, že jo. Když jdeme zrovna točit, tak žádný halloweenský mapy nebudou. Ale zvlášť, když jsme to včera hráli, tak halloweenský mapy byly pořád, no to je prostě úžasný. Viď. Jinak dej si pak, prosím, že trošku ten mikrofon dál, protože ty úplně hučíš do toho. No ty taky, já jsem si tě musela stlumit. Já mám celkem daleko, nevím. Dobře, hned na začátek, hned tady v té mapě mám šerifa. Já už jsem čekala, že budeš Murder. Ale to bych ti neříkal, že jo? Ne, sice jo, ale co kdyby, že jo? No, samozřejmě můžete sbírat i takový ty candies momentálně během tady tohohle eventu, což už my s Makinou jsme včera sbírali, viď? Takže... No tak oni to jsou jakoby coiny. No jasně, no, prostě jsou taky ty cukrátka. Jinak si ani tady... neřekli, jako, že jsou nový pumpkiny. Jo, vidíš, na to jsem úplně zapomněl, prostě Makina na tohoto úplně totálně... Jak to říct, no prostě úplně totálně je na to vysazená, viď, na ty pumpkiny. No, těšila jsem se na to. No, prostě máte nový pumpkin, ty pumpkiny zároveň, pokud si koupíte, budete kupovat furt ty další věci u toho týpka eventového za ty candies, tak vlastně můžete potom získat i jako třeba černou variantu nebo nějakou prostě kompletně jinou, takže... Jo, prostě podle toho, jak to budete hrát, že jo, jenže stejně nám to přijde se s Makinou úplně totálně předražený, takže asi tak, jo, jako klasika. Jo, to bych ale neřešila, jsem se spíš těšila, že budu mít Pumpkin 2021. Dobře. Tak to jsem takhle nečekal úplně kompletně, ale dobře. No tak už mám třetí řadu, že jo. Pravda, vlastně já mám taky, že jo, třetí řadu. Hele, kdo koho zabil, nevíš, kdo to je? Ne, absolutně. Já jenom, že já sbírám. Že mám jako pistolku, takže bych to rovnou jako instantně tady jako na ten jako vytáhnu. Maky, no běž pryč. Já ti nevěřím. Nevěřím. Tam je nějaký týpek a on se úplně hejbe, jako že to není on. To není on. Tak ale běž pryč, no. A, jasně, takže on to vážně není. Nikdo jiný to bude. Kdo tady má tu kudlu? Ha, kdo se... Dej ta holka, co? O cože jo? O cože dej ta holka? To je ona. Podle mě... Padla to? Ne, tak jo. Mámí. Dobrý. Kdyby ho nevytasila, tak mohla ještě žít. Přesně. Prostě easy, pe na pohodu. Instantní jeden hit a je po ní. No. No, takže doufám, že teďko budeme mít štěstí teda snad jako na tu halloweenskou mapu. Aspoň jedna z těch dvou, aby se tady prostě ukázala. Já prostě aspoň jednu z těch dvou si chci zahrát. Myslím si, že jedna je Manor, aha, ani jedna se tam tady neukázala. Zase samozřejmě jako vždycky. Jedna z nich je Manor a druhá... Nevím ani jaká je. Hráli jsme ji vůbec včera nebo ne? Já si myslím, že jo. Já si teď vůbec nejsem jistý. Já si myslím, že jo.
No dobrá, Maki, kolik máš procent? 7. Já taky. Takže jsi murder. No, rozhodně, ano, měl by se začít bát. Je to jasný, prostě. Když mám to takhle Maki na hned na začátek potvrdí, tak to je jasný, no. Já bych za to dala ruku do ohně. Až tak? No, samozřejmě. Aha, už tam někdo po někom střílí. A jelikož nevidím Maki, tak to fakt asi bude ona. Jo. Ne, kdyby to byla Maki, tak to má ninju, tak to není ona. Já už jsem umřela. Dobře. Takže super smůla. Nevíš náhodou, jestli zabili šerifa, ne? No, až možná teď ho zabili, co? Nevím, možná. Je to blondětá holka, no vypadá jak holka, ale vypadá jak i kluk. Jo, takový ten emo? Ne. Má ksicht kluka, vlasy holky. Že jsem viděl tady a právě jako celou v černém, ale blondětou, víš? Takže jo, ne. Jo, teď se... Ale už seká vidím. Se strašně, takže teďka nechápu, jaký mohl vlastně šerif nestihnout a ona mohla ho zabít. Jo, to teďko... Ona to oběhla zpátky! Dobrý, a já už myslím, že mě dá, že už mě kuchne. No, tak to bylo jen tak, teda se přiznám. No sláva, konečně je tady ta mapa, lidi, asi po nějakých dalších 4 hrách se tady konečně ukázala halloweenská mapa, já jsem tak nadšenej. Makina, už teď se mě dokonce i ztrácela nervy, viď? No, ne, jenom já jsem si tady hrála v klidu na mobilu. No, možná. No, prostě jsem rád, že konečně máme teda halloweenskou mapu, že jsme se jí konečně dočkali, ne, že jako v každém prostě halloweenským videu z Murdra, že většinou čekáme a pak se jí stejně nedočkáme, ale na té mapě je dobrý, že si můžete otvírat dveře. Jo, to je hustý. Že to je prostě jako by novinka a že vlastně čušte na tyhle ty obrazy, tak oni ty obrazy se měnějí. Víte to? Duch a najednou prostě člověk zase, jo. To je fakt hustý, vypadá to velmi dobře, tato mapa. Doufám, že tady i po týhletý, po tom eventu zůstane. Kdo tě zabil? Nikdo zatím, je to holka s černýma vlasama. Aha, tak to byla fakt rychlá hra teda, děkuju Hrot, jo. Že jsme si velmi dobře prošli tuhletu halloweenskou mapu. To není možný. Řekla bych, že se nedočkáš. Ne, že nedočkám, jako mapy jsme se dočkali, ale nedočkáme se toho, že bychom si aspoň mohli trošičku jako projít. To je prostě retardovaný. A samozřejmě zase tady teďko v tuto chvíli nebudou žádný nový halloweenský mapy, prostě tady zase budou ty starý. Já se to vykašlu. No prostě, dneska zase na to nemáme štěstí. Vždycky vlastně, když to točíme, tak na to nemáme na ty nový mapy štěstí. Je fakt, že včera jsme měli asi 3x za sebou. No právě. Teď nebudou vůbec. Jsme si to vybrali včera. Ale chci říct, že já si pamatuju, že jsme nedávno, že i vím, že i o Vánocích byl taky event, vlastně nějaký, byla tam taky nějaká taková ta elfská mapa a vím, že jsme to taky nějak takhle vůbec nemohli, když jsme to natáčeli, že jsme nemohli za boha přijít na to, když se nám tam ta mapa spavne, že jsme vůbec reálně si říkali, že hej, tohle to už fakt není normální, jo. Takže, no, asi tak. Nicméně já už jsem asi po třetí šerif. Tak to je dobrý. Já jako fakt nechápu, jako během toho, co jsme hráli jen tak já jsem byl taky ještě jednou šerif, no, takže jako zajímavý. Já jsem furt innocent. No, jelikož to takhle říká, aha, tak mě zabil párek v rohlíku. To si děláš legraci, prostě já se ani nezahraju. No, dobrý, konečně, i tady druhá mapa, tyjo, halloweenská. Zase jsme tak čekali dobrých 10 minut, než se vůbec něco ukázalo, takže dobrý. Doufám, že to tentokrát ale neskončí instantně, jak to hned začne, jo. Jako předtím, ten man, jo, by the way. No, tak se pojďme do toho vrhnout, uvidíme, jak to dopadne. Maki tam nebude hejbat s mikrofonem, že ano? Sorry, to bylo slyšet. Dvakrát. Aha, sorry. Já mám nutkání vždycky na to nějak šáhnout a posunout to, jinak mám 16%. Já taky a jsem stále innocent. Dobrá. Ty jsi byl aspoň už něco jinýho. Jo, to je pravda. Nicméně, vidíte sami, že tohle je jakože takovýhle farmhouse, že to je takováhle jako farma. No, super, takže mě přijde, že Lukman jde po mně, nebo on má klíč. Já nevím, jestli co ten klíč znamená, vy ty to taky nevíš. Jo, to já taky nevím. Aha. Já se na to vykašlu, prostě instantně mě tady prostě zase začne mapa a hned mě zase někdo zabije. Tak se pojď hezky podívat na mě a projdeme si to spolu.
To je fakt úžasný, no takže ano, koukám na tebe. Takže tady je krásný pokoj, místnosti, horní patro, skříň dole, sekirka, jo, tohle mě připomíná jeden film, ale dobrý, nevím, jak se jmenuje. Teďko taky nevím. Tady máme hezky zahrádku, radši skáču, protože člověk nikdy neví, že jo? Jo, tady už jsem byl. Jo, jo. Tady tak jsem doprávě ukazoval. Ve Stodolaci jsi byl? V tom baráku ve Stodola jsem nebyl, no ale tak jako to je jen Stodola. No to je jedno, ale hezká Stodola. Hlavně, že teďko mám někdo zabil, viď? Jo, nevím, kdo to byl. Tamhle, Overman. Sakra, ty krása, tak to bylo jen tak, tak, tak nedostane. Není nic lidi, kašlem na to, já fakt už na to dneska nemám nervy, na toho Murdra, my to točíme už přes půl hodiny a nejsme schopní prostě za boha najít žádnou mapu, kterou bychom mohli právě vám ukázat, že jsou tady nový konečně. Takže kašlem na to, doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like, uvidíme se příště, zatím, čus. Čus.